Dnešní zápas proti Turecku byl jako na houpačce. Start do zápasu se našim klukům moc nepovedl a první set prohráli, ale to je v žádném případě nepřipravilo o bojovnost a v druhé sadě to Turkům vrátili a začínalo se od začátku. Čechům vstup do třetího dějství nevyšel podle představ, prohrávali, ale výbornou kolektivní hrou dokázali vrátit nepříznivé skóre v koncovce a set vyhrát. Bohužel po tak vypjatém závěru klukům opět utekl začátek, který ani přes veškerou snahu už nedokázali dohnat. Pátý set, každý chvilku tahá pilku, Turecko tahlo delší dobu a vyhrálo. Je tady se mnou Donovan Javoronok, ústřední smečař české reprezentace. Javo, pro mě to příjemnější, od pátku přibylo strašně moc lidí, jak se ti tady hrálo před nima? Výborná atmosféra, samozřejmě naší velkou výhodou domácí prostředí a je to náš prostě sedmý hráč na hřišti tady. A teďka k zápasu, po tom třetím setu, kdy jste to obrovskou bojovností vyhráli, ten čtvrtý set nevyšel asi podle plánu. Čtvrtý set nám utekl hned ze začátku, kdy jsme prostě udělali pár hloupých chyb v poli a potom už se nám nepovedlo to dohnat. No a co teda zdra Poláci? Trošku komplikace tady k tahle porážka. No, my si na ně určitě věříme, protože už jsme porazili jednou v Rusku a je to naše poslední šance se dostat do čtyřky, tak proto uděláme úplně všechno. Tak jo, ať se daří a zatím čau. Jako každý večer je tady po zápase se mnou zase Jindra Jelcek. Jindro, asi trošku komplikace tady ten zápas, co se týče postupu. Jak se to jeme pro nás? Bylo umístění do 8. místa a postoupit do 4. by byl v podstatě takový splněný sen, ale každopádně ještě není ztracený, protože zítra je další den a Poláci hrajou, my hrajeme s Polákama, Turci hrajou se Slovincema, ani jeden zápas není zdaleka jasný, jak dopadne a takhle, když kluci budou hrát, tak máme velké šance a nesmí to zlomit. Já doufám, že takhle hraju na vrcholu a už se to musí jenom užít a to štěstí se jednou otočí. A máš nějakou úplně obrovskou výtku, co bys klukům řekl? No, to jsou takové drobnosti, které je to v té koncentraci a té neskušenosti bych to přisoudil. Takový, že tam neuhrám bodovku a zákonitě z toho přijde bod a druhý pro soupeře, kde je jasná situace. Není to moc prakticky zahraný, ale to nechci vyčítat, protože to jsou ty zkušenosti, které se musí v tomhle nabrát. A v té obraně taky na jedné ruce prostě jasná situace, že soupeř se může zahrát nic jiného než ten svůj úder diagonální, protože ty byly podělaný stejně jako my a my nejsme schopni to prostě jednou risknout. A to tam chybí potom takovýhle něco navíc, ale to jsou nepodstatné chyby, protože tam je to o štěstí a že potom Java nedá servis a zkazí příjem, to prostě přijde. No. To je ta, je mladý a on tohle hrozně posune dopředu. V budoucnosti, neříkám tady, tak za rok, za dva, to určitě už neudělá. Super, tak děkuju moc a hodně štěstí zítra.